Podle vašeho komentáře jsem se díval na to, podle čeho vlastně najít označení vašeho motoru. A mělo by to být úplně stejné, jak v normálním režimu, tak i v režimu demo. Takže zkusíme si. Vytvořil jsem si fiktivní auto. Je to jakoby Škoda Octavia 3 z roku 2015. Jo, to je jenom tak pro info. Dáme demo. Tady dáme diagnostiky a chyby. Jakoby. Ne, tady nastavení, pardon. Takže. Tady chceme co? Nejspíš asi Bluetooth připojení. Ano. Tady nic. Profil připojení. No, to je proto, že máme demo. Možnosti vozidla. No. Tak. Tady by to mělo být. Tady je obsah vlastně nádrže. Vzduchové díly, no to nic. Automatická kalibrace, GPS, nic. No, takže to teda zkusíme tady v té diagnostice. Vyberte značku. Tak, my máme Škodu. Tady máme vlastně 2 litry benzíny, 1,2 nafta, 1,6 nafta. A tady už máme nafty podle kódu motoru. Já osobně mám vlastně Octaviu 3, kód motoru mám CLHA, což je to vlastně tady hnedka druhý ze začátku. Tak odklikneme tady tohle. Jo, máme použít vybraný profil, ano. Tak. Dáme vyčistit, jako to je jenom demo, upozorňuji, jo. Automaticky vyčistit, OK. A jakoby máme vyčištěno, jo. Takže já si myslím, že je to jenom podle kódu motoru. Jo, že nic jiného prostě složitějšího tam asi nebude. Tak, zavřu demo. Teďka změním na moji oktávku. Dám upravit, dám OK. Měru zpět. Připojím demo. Co? Upozorňuji, jde jenom o demo. Jo, ale tady je vidět, Škoda Octavia 2, diesel, DPF, varianta 1. To je prostě moje auto. Jo, a tady už prostě vidíte, že je to prostě s mým kódem motoru. Ale tady, jak se dívám, tak ani vypsaný není. Ne. No, nevadí.
Já když dám nastavení, tam třeba moje auto, překliknu na svoje. Dám možnosti vozidla, vzduchové díly, faktor korekce rychlosti. Hlavní deska. Tady jsem taky nic neměnil. Je to pouze demo. Upozorňuji po několikáté. Jo, při připojení vlastně auta k diagnostice by to mělo být prakticky stejné, akorát vlastně s tím rozdílem, že už byste se měl připojit do řídící jednotky auta. Jo, takže asi takhle, no. Snad vám to nějak pomohlo.